Festival Krumlov od 14.7. do 5.8.2023. Francouzská noc, noc imprese, romantiky a tance. Operní gala Zuzana Marková a Charles Castronovo. Viva España, hudba temperamentního Španělska. Vadim Gluzman a mladí talenti virtuozos z pěti států. Bernstein meets Gershwin na jednom pódiu s hvězdami New Yorkské Broadwaye. Nevážná klasika, hravě a žertovně. Slavné operní sbory a Carmina Burana. Festival Krumlov. Výjimečné místo, výjimečný zážitek. Generální partner Pojišťovna Kooperativa. Více na festivalkrumlov.cz.